Tak, dneska ještě, aby jsme to právě nepřeskočili, tak jak jsem vám ukazoval test číslo 2, tak následně na to bude navazovat test číslo 3, což je vlastně práce zase s obloukama. A budeme dělat, to si ukážeme ještě teďka v této druhé hodině, budeme dělat tohleto, co teď vidíte na obrazovce, na monitoru. Jo? Tady se teda jedná o to, že si budeme zase používat nástroj poloměr koncový bod oblouku a pomocí téhle z toho nástroje budeme vytvářet různý půlkruhy a z nich budeme tvořit obrazce. Jo? Tak, můžeme jít na to? Jo, můžeme. Ano. Dobrá, takže já si tady zase vytvořím nový počáteční bod, souřadnice třeba 150, 200 jsem moc vysoko, 150, 150 a budu si tady chtít vytvořit tu kytku. Jo? Na začátek, abyste viděli vlastně tu tvorbu, tak já si nejdřív vytvořím kolečko. Zase teda použiju nástroj poloměr koncový bod oblouku, zavináč plus 0, zavináč plus 0 a do poloměru si dám R-ko. Si zase tady nastavím, R-ko mám, takže to je v pohodě. Tak, vytvořil jsem si teda první kolečko a já bych ale z toho kolečka chtěl udělat jenom půlkruh. Jo? A potřeboval bych, když to řeknu odsud, tady z toho místa, udělat ten půlkruh tady takhle dole někam sem. Aby to byl symetrický půlkruh, tak já vlastně se potřebuji dostat o nějakou vzdálenost do boku. A ta nějaká vzdálenost jsou vlastně dva poloměry, protože poloměr je vzdálenost od středu ke kraji kolečka, což je tohle, a je to tam dvakrát. Jo? Tady tomu rozumíte, co jsem teďka řekl? Popravdě moc ne. Popravdě moc ne. Ne, ne. Ukážu asi na tom názorným příkladu. Jo? Takže já potřebuji udělat půlkruh, jako je třeba tady. Jo? Jsem tady a potřebuji udělat takovouhle mističku, takovýhle půlkruh. Jo? A udělám to následujícím způsobem. Já si sem právě do těch proměnek, který tady mám, dám nějaký přídavek. Nevím, kdo se mě na to ptal, co se stane, když tam dám nějakou hodnotu. Jsem to já. Tak já sem dám přídavek třeba 50 a udělá mi to takovouhle, když to řeknu, jako malinkou zaoblinku. Jo? Když bych chtěl udělat přímo půlkruh z toho celého poloměru, tak já si musím dát hodnotu 2x R. Dva poloměry, jo? Protože poloměr je od středu ke kraji a tady ta vzdálenost z tady toho bodu sem jsou dva poloměry. Proto jsem přidal ten přídavek dva poloměry. A díky tomu mě to vytvořilo takhle půlkruh. Teď už je to srozumitelnější, kluci? Jo, už to chápu. Mnohem lepší. Jo? Super. Tak, a teďka, aby jsme si vlastně zase procvičili tuhle tu logiku toho posouvání, tak já chci, aby se vytvořila další půlkruh. Takže já si dám znova poloměr koncový bod oblouku a když si sem dám zase zavináč plus 2x R, sem si dám zavináč plus 0 a sem dám poloměr, schválně, co si myslíte, že to udělá? Udělalo mi to tady další půlkruh, což neodpovídá téhle té kytce, kterou já chci, ale vím jednu důležitou věc, že půlkruh se vytvoří tímhle tím způsobem. Zavináč plus 2x R. Mě to vytvoří půlkruh. Takže já, když teď chci ten půlkruh udělat nahoru, tak xovou souřadnici budu nechávat stejnou, takže do xový dám zavináč plus 0, to opíšu, a do y-nový chci udělat ten půlkruh nahoru, dám teda to 2x R. A vytvoří se mi tady půlkruh druhej nahoru. To je srozumitelný? Jo, dává to smysl. Jo? Tak, teďkon chci udělat třetí půlkruh, odsud, tady z toho místa, a chci ho udělat sem. To znamená, že já se zase pohybuju na jenom po x-ový souřadnici, y-nová, ta výška zůstane stejná, ale v x-ový souřadnici se zase vracím.
Takže já tam udělám to, že v xový tu hodnotu odečtu. Takže napíšu zavináč minus a poloměry a y odepíšu zavináč plus 0. Sem si dám r a udělám mi to další půlkruh. No a když budu chtít udělat poslední půlkruh, tak ten zase budu odečítat, ale tyhle ty hodnoty prohodím, takže v xový souřadnici, která zůstává stejná, to vidíte, že jo, tady nad sebou, nechám zavináč plus 0 a y-ová zavináč minus 2x r. A do poloměru dám to r-ko. Tak a mám takhle krásnou kytičku. V základu je to jenom o tom, že vytvoříte půlkruh, který se, ten koncový bod se prostě posune o dva poloměry do boku. A potom se jenom vlastně tahle souřadnice, to zavináč plus 2x r nebo zavináč minus 2x r, akorát mění buď to v xový nebo v y-ový souřadnici podle toho, kam se pohybuju. Takže obecně, když se pohybuju doprava anebo nahoru, tak se dává plus. Když se pohybuju doleva anebo dolů, tak se dává minus. Já si to jenom zmenším. Zase díky tomu, že jsem použil proměnnou r, jak v poloměru, tak i v té velikosti, tak si můžu pomocí proměnný vlastně ten objekt upravovat. Jo? Můžu si dát velikost R 20 a je to takováhle malinkatá kytička. Jo? Když si tam dám 200, tak to bude prostě kytka větší než dílec. Jo? Takže díky vlastně těm proměnným, který používáme, tak si můžete hrát s velikostí těch objektů. Tak a teď už je to vlastně jenom takový hraní a práce s duplikací a s přesouváním. Vytvořil jsem si teda znova tuhletu kytku a v tom zadání tady vidíte různý další objekty. A ty se vytvoří velice jednoduše, protože tady pod poloměrem máme směr otáčení. Já si tady kliknu to na tuhletu zelenou teďkon křivku, dám si změnit směr otáčení ve směru hodinových ručiček a ten oblouček se mě udělá dovnitř. Takhle, když to udělám vlastně na všech těch obloukách, tak se mi vytvoří ta ostrá kytka. Jo? Teďka, když si na této kytce zase kliknu na tenhle ten oblouk, dám ho dovnitř, na tenhle ten třetí si kliknu, dám ho dovnitř, tak se mi vytvoří ta sekera. A takhle vlastně můžu z nějakých objektů vytvářet vlastně další věci. Jo? Je to srozumitelný? Jo. Tak, teď jsem si tady ještě naduplikoval jednou tuto sekeru. Dám si jenom na nějaký jiný místo. Bude to fungovat? Ne. Tak na přesun už to nefunguje. Takže si tady dám třeba, dám si to do nuly, tak jsem si neduplikoval sekeru, ale kytku. A zase, když si hraju s těma tvarama, tak vidíte, můžu si tady vytvořit další nějaký takovejhle. Takže si s tím různě můžu hrát, jo? A mám zase tohleto.